píču, ale písal jsem mu. A jedeme. Počkej, ale teraz co se stane teraz? Teraz sa to dojebe úplně. Nenadávím, no, tak já protože já vím moc, jak mi to bálo. Opět jem rozbitoštěj za tu píčovinu. No nic. Kick, rest, banet, XD. 25 třeba minut na kebab. Počkej, napíšem na Twitter, že jdem na Twitch. Budeš pátek nebo svobodu v Praze? Twitch, live. Ne, v pondělí budu v Praze, Miky. Nedostanem unban. Když na tu tiskovku, že jo, na focení. Ja. Páni, když to zahrám to na Twitchi, iba teraz, keby dám alt tab, že to vidíte, tak nemám. Pátek do Stormu. Miky, ty si myslíš, jako, že já bych šel teďka do Stormu se ožrat, kámo, když mám připravu na Clash? Že ne, kámo. Ten hlavní a ti dá imunitu. Pochání, on povedal, že to jakože rezolvně, před měsícem, když jsme si písali. Já bych se reálně... Však bulkuješ? Tak ty jdeš na mute, preventivně. Co se stalo, že je taková pískačka, že to jde zapovat větši? Dendoxo má zarezal, a to jsem len zhalouze zkusil dať report, že to spraví. Ty jsi retardovaný Dendoxo, fakt jak kokot. Tak v sobotu anime bar, ale já nechci někam jezdit do Prahy na vymrdaný anime bar. Já prostě teďka nebudu chlastat, dokud vám připravu, prostě nebudu. Jaký má celý kick tým pozná ty kokot. Tupá bagaňa. To fakt jde? Mod ho reportol? Moderátor ho reportnul? Prostě krysa skurvená, chápeš? Aha! Čo tu? Však čakáme na one. Kým sa niečo neudeje. Spíče, že čo to spraví? Akože niekto za to ben dostane, dostať môže a ty nie? Vlastný moderátor. Povedali, že keby robím niečo zle, čo sa im nelúbi, tak ma najskôr upozornia, vieš? Len... nie, všetci ma tam poznajú, že som s nimi, jak keby, chápeš, v kontrakte. To dokážeš Lenty dostat ban na kicku Lenty. Ticho. Takový krysé jsou ani tady. Když mám najít, tam jsem tabak, já jsem všechno. Čau, Davidek. 600 milion díl, jako dostaj ban, ticho. 20 milion na kebab. Ty vopičáku. Čiže poslat video, jak Maxi dávat čáru na Discord, ne? Já nejsem jako 99% lidí, že si vnížím z toho, když dávat čáru, jakože musím to vidět. Problém je, že teraz musím aj redukovat svou slovnu zásobu, rozumíš? Taká nejlepší restaurace v Ústí. Chápeš to? Já ne, asi Pepe Lopez. Já Fírovka. Já moc nechodím tady. A když už tak Pepe Lopez asi. McDonald tady máš. Fírovka, no ne. Napísal, tak napísal, až jsem nepozřel, že no, pam, pam, či to vůbec no, nebo replay, pam, replay. Počkej, prepíšem, čo hráme, prepíšem, čo hráme, vydržte. Jak to volá? House Party. On to nebude hrát na Twitchi, ne, kámo? On to není na tejto, na Twitchi, chápeš to? Čekat. Co tam mám dať? Pepe Lopez to je na klíči, ne, Pepe Lopez je v centru, tam jsme byli s Babesem, aby jste, to je docela dobrý. Tam dám, mám píči, že to je jedno. Ne? On zapne tu cenzuru, no? Čekáme na kebab, boss. Cenzura náhodou tady do piči, chápeš? Ježmaria! No nic, kam nás zase ukazovat. Dajme si tabak, můžeme si dať. Dáme si tabak, jdu podle tady do Ústí. Pane bože, kámo. Prace Z. Čepeně to proto tady Viker, díky za 39 korun. Takže, jaké je vaše pohlaví, muž? Jaký je váš věk? Ty pičo, čel, já už skoro patřím. Počkej, co to kurva, co když mi je více jak 27? Ty idiote, co to je za starý formulář, kámo? To je jako jenom pro 13 až 27 let, lidi? Jo, to je pro generace Z vlastně, já jsem piču, zej. Dobrý, když druh piču. To je prostě čet, chcete mi říct, že já už tenhle rok budu patřit do nejstarší skupiny generace Z? Žolík to nemůže vyplnit, no nic. No tak jsem čurák. Čau Šerns, mi můj playlist děkuju.
No jasně, stejně na to nikdo neklikne, soudete, ani za 50 korun. Jdeme na to chat. Jaké je vaše nejvyšší, ne, proč se všude tady ta zasraná otázka, koho to zajímá, kam to není důležitý. Bože, to je píčevina. Základní, no. Ale byl jsem ve třetíku, kámo, proč to tam není napsaný? Ne, kámo, možnost, byl jsem ve třetím ročníku. Tak to vypadá, že jsem ani nešel na střední. Já jsem byl ve střední 4 roky, kámo, 4 roky. Dvakrát pro dáku a ve druháku a ve třetíku. Jaké je vaše studijní zaměření nebo pracovní profese? Ekonomické, zdravotnictví, stavebnictví, informační technologie. Jiné? Jaký je váš pracovní status? Student, nezaměstnaný, hlavní pracovní poměr? Dohoda, živnostník. Živnostník. Měli jste někdy zkušenost s podáváním daňového přiznání? No já ne, dělal to za mě účetní, ale ano, protože jakoby dělal to se mnou. Momentální výše sazby daně příjmu fyzických osob je 19%, při příjmu na 48 násobě vždy 22%, pouze 15%, pouze 21%, 15%, při příjmu na 36% je to tohle. Je to 15% a jakmile máte na 36 násobě, tak musíte platit 23%. Což tenhle rok dělá nějakých 3 miliony korun za rok, jestli se nepletu. Co samozřejmě ideální je využít paušálového způsobu placení daní. Kde si můžete dát 60% do nákladů bez toho, ani byste cokoliv vyplňovali, což je OP. A ano, čet. No, tak to je fakt zlodějná. Kámo, ráně v Česku prosím, dobrý si tvůj mod nastuduje, co to je slovo na C, je to úplně safe, něco jako Afroameričan, děkuji, možná pak dostanu unabn. Manky, pozor. Ne, pozor. Slovo na C je zakázaný. Protože je to urážka malé skupiny, je to tak, kámo. Nemůžeš to prostě říct. Ne, kámo, Flygun za to dostal ban na týden. Nebudu se s váma hádat, kámo. Já bych šukal, až bych koukal. Kozy, kozy. Já bych šukal, česky, až bych koukal. Kozy, však, kozy. Jo? Česky to je prostě, já nevím, jak to myslím, kámo. Flygun za to dostal ban na týden, já se o tom s váma nebudu hádat, že je to zakázaný. Omlouvám se vám. Je to 21 idioté, není, kámo. Je to z příjmu fyzických osob, kámo, ne právnických. Pro fyzické osoby je to 15% a pak 23% má to správně, či nebo ne? Jméno je jméno, dík za týdeníčku. Jaké je zdaňovací období pro daň z příjmu fyzických osob? Jaké je zdaňovací období a dle toho, jak to fyzická osoba stanoví, kalendářní rok, půl rok, jak to jako myslí, zdaňovací období, to je rok, jeden. Jdi do prdele, ty hromado pomrdaný masa. Nějaký dlouhý, kámo. Jak dlouho bude ještě stream? 8 minut. Pardon, prdele. Já jsem C a vůbec mi nevadí, když to někdo říká. Já to chápu, kámo, ale... Chápeš, tam nejde o to, že jakoby chápu, že tobě to třeba nevadí, ale Twitchi to vadí. Bohužel. Kozel 9, dík za Prima, 3000. A fyzická osoba má pracovní smlouvě, že mu přísluší odměna za jeho práci za nejvyšší 30 000 korun. Co zde tvoří základ daně? Osoba nemá smluvně uzavřené žádné další benefity. Já nevím, Sunga. To nechápu tu otázku, kámo. To jsem nikdy neřešil. Pracovní smlouvě, že mu přísluší odměna za jeho práci. To je prvý ten svět. Co je správná odpověď, chat? Do jaké doby? Já se tam nemám dát, kam to asi nemám, kámo. Dostane výplatu prostě 30k. Co zde tvoří základ daně? No, cíli 30k je, beti. Právě jsem koukal tu studio tour, tak jsem řekl, že já jsem mohl chvilku na stream. Díky, Jose, za... Nevím, že je to moc dlouhý, jebu na to, sorry. Ale čeji, vyplně to určitě pro toho týpka, prosím.